Takže dobrý den, dobré ráno všem. Jsem rád, že tady můžeme být a opravdu chválit Pána a nebyli bychom tady. Asi nikdo, ať jsme z různých kultur, někteří feťáci bývali, někteří možná profesoři, doktoři, učitelé a já nevím, soustružníci, kdokoliv. A všechny nás spojila víra v jednoho Pána. To je úžasný. Že to, co možná nedokáže člověk, dokáže udělat Ježíš a on se dívá do srdce a věřím, že k nám bude dnes mluvit. A tak kdyby někdo usnul, tak to není průšvih vůbec, klidně spěte. Ale kdybych usnul já, tak mě při tom kázat, tak mě zbuďte, prosím vás. Jo? Takže takhle. A jinak je to nová série a to je vlastně neviditelný se zviditelnil, nebo byl zviditelněn. A to téma, které já jsem si mohl vybrat a byl jsem rád za to, tak jsem si vybral asi ne úplně snadné téma, protože ono se týká trochu teologie. A to je, že Ježíš zakusil všechna pokušení jako my, výjima hříchu. Je to Židům 4, teď nevím, 15 nebo tak něco. A takže to je to dnešní téma. Já samozřejmě vítám i ty naše posluchače nebo diváky na YouTube a všechny, kteří jste tady přišli znovu. Já, když jsem nad tím přemýšlel, tak si myslím, že je velice důležité zmínit jednu věc. Setkávám se s tím v životě, že my řekneme, no, ale to byl Ježíš, když je nějaký problém a my padáme do pokušení, řekneme, no jo, ale to byl Ježíš, když se řekne, že byl pokoušen, no ale to byl Ježíš. Jo, jako by Ježíš to měl nějak usnadněno a že to vlastně byla jenom taková možná hra z jeho strany, protože on byl Bohem a nemohl zhřešit, nebyl v něm žádný hřích a tak dále. Takže trošku, abychom se o tom mohli pobavit, tak já bych chtěl, musím to tady nějak zprovoznit, protože na to nevidím, nevím proč. Tak musíme si trošku teologii, takový ty prvky toho vlastně Kristova lidství a božství ujasnit. A můžeme si to ujasnit na příkladu nebo pomocí Adama, prvního člověka, před jeho pádem, jaká byla jeho pozice po jeho pádu, jaká byla jeho pozice a jaká byla pozice Krista před jeho příchodem na zem a v jeho narození a v jeho životě. Jedna z těch věcí je, jak to měl Adam. Adam byl stvořen Bohem, ale Bůh nebyl v něm. Bůh se s ním setkával. Adam se narodil do prostředí, které neznalo hřích. Narodil se jako nevinný, nebo byl stvořen jako nevinný. Měl možnost zhřešit, neposlechnout a nakonec vlastně se to stalo v té morální rovině, že vešel do jeho života, že nad tím přemýšlel a do jeho života vešel hřích. Takže vlastně nebyl v něm Bůh, ale byl v prostředí, které bylo vlastně nevinné, čisté, nezatížené. Jo? Shodneme se na tom. Ježíš byl v tom rozdílný. On přišel do prostředí, které bylo totálně ovlivněno hříchem a zlem. Nesvaté prostředí. Když si vezmeme Ježíšovo narození, narodil se nadpřirozeně a z Panny. Bylo to zázračné a bylo to z Ducha Svatého. Vlastně nebyla v něm žádná infekce. Do Adama se infekce dostala. V Kristu nebyla infekce, protože tam nebyl muž a pokud čteme v písmu, tak je to, kdo trošku přemýšlí, tak zdálo by se, že tam je nějaká chyba, ale není chyba. A semeno ženy, protože žena nemá žádné semeno, žena má vajíčko, které je oplodněno, ale Bible říká semeno ženy. Takže tady je ukázáno na něco zvláštního, že Kristus se tedy narodil a vlastně to splození Krista nebo přijetí těla bylo skrze Ducha Svatého, který se stoupil na Panu. Sama Marie nebyla neposkvrněná hříchem, jak tvrdí některé církve. Ona byla poskvrněná, byla hříšná od přirození, ale vlastně
vešlo tam vlastně to boží, svaté a oddělené, které vlastně přerušilo tu linii hříchu, kdy muž, žena se spojí a to jedno jsou jednou člověk. Takže byl tady nový člověk, nový Adam, Kristus, který neměl tu infekci hříchu. To si musíme říct. A teďka tedy my se bavíme ze strany těla. Řekli jsme, že v Adamovi nebyl Bůh. Že Bůh k němu přicházel. V Kristu byl Bůh. I když byl dítě. On se narodil a byl v něm Bůh. Protože on přišel z nebe. On neměl tělo, on je to logos, které tvoří, to slovo, které tvoří. Já se omlouvám, ale ještě pořád to nemůžu nějak nastartovat a nevím, jaký zázrak mám udělat. A možná, že udělám ten, že to vypnu. Omlouvám se. A takže tedy on byl tím slovem, které přijalo tělo. A na počátku bylo slovo a slovo přebývalo mezi, stalo se tělem a přebývalo mezi námi a my jsme se ho dotýkali, my jsme ho viděli. To říká Jan v první epištole nebo v první kapitole svého evangelia. Takže Ježíš v něm je Bůh a má tělo. To znamená, on nepoznal hřích, není v něm hřích, je dokonale svatý, dokonale oddělený, ale má tělo. Takže jeho pozice oproti Adamovi je úplně jiná. A Ježíš tedy vlastně byl ten zamýšlený člověk od Boha, jak měl být Adam, ale vlastně lepší, protože Adam selhal a Bůh zamýšlel, že vymyslí něco lepšího a to je vlastně přesně Ježíš, který je tím prvním novým Adamem, který nás předchází a my jsme ti další, co máme skrze víru, být splozeni v něm, nebo chcete-li narozeni v něm. A já nevím, jestli nemluvím příliš složitě, rozumíte tomu? Jo? A jestli to potřeba říct, protože pokud máme mluvit o pokušení, tak potřebujeme vědět, že Ježíš nepřestal nikdy být Bohem. A mám dojem, že to David minule citoval Efeským 2, 5 až 11, nebo ten úsek, nebo od 4. verše, kdy je vlastně řečeno, já to trošku znám, já nevím teď z jakého překladu, ale to tedy cítíte, nebo takto smýšlejte v Kristu Ježíši. Jsi podoben Bohu, na své rovnosti nelpěl, ale stal se jedním z lidí, přijal způsob služebníka a tak dále, a tak dále. Byl roven Bohu. Takže Kristus je Bohem, ale zároveň je člověkem. A tím, že přijal tělo, on je navždy člověkem a Bohem vždycky byl. Ale on změnil svoji, bych řekl, existenci, ten způsob, že byla tady na zemi tělesná, teď má už oslavené tělo, ale je jiný, než byl předtím. Díky tomu, že on se rozhodl vydat svůj život za mě a za tebe. A tak tedy to je trošku ten úvod z té teologie a to potřebujeme vědět, protože nemůžeme se vymlouvat nebo říkat, je to trošku zní taková obhajoba, ale to byl Ježíš, jakoby on to měl lehčí. On je mi řečeno, že on je ten kněz, Židům ten verš, který jsem citoval, ten můj úvodní verš ze 4. kapitoly. Já ten nakonec vlastně můžu přečíst, pokud se mi to teď podaří hned najít, 4.15 mám dojem, že to je. Nemáme přece velekněze, který není schopen mít soucit s našimi slabostmi. Vždyť na sobě zakusil všechna pokušení jako my, ale nedopustil se hříchu. Takže zase velekněz, to je ten, který obětuje za hříchy, Židé tomu rozuměli a to je epištole Židům. My jsme nepotřebovali velekněze, protože my jsme pohané úplně něčemu jinému, ale Bůh se, podléháme jiným věcem, ale Bůh se rozhodl, že nás vštípí a adoptuje do toho, do té vinné révy, kterou je Izrael. Takže my jsme vlastně vštípeni a máme v Efeským říká, že jsme byli odděleni hradbou od Židů a zákonem a že vlastně tam byl rozdíl, ale skrze Krista ta hradba padla zákona a toho rozdílu a stali jsme se jednou rodinou a jsme domácí Boží. To říká Bible, co se stalo vlastně smrtí Krista. A já jsem rád, velmi rád z toho, že Ježíš
vlastně, nebo Ježíš, že můžu mluvit o Ježíši. Že, protože já si myslím, že každé kázání by mělo směřovat a ukazovat na Krista. Protože Kristus je to centrum. A nemůže jiný položit základ než ten, který je položen, a to je Kristus. Myslím, že to je Korinským 2. kapitola, 11. verš. 1. Korinským, pokud ne první, tak 2. A to je velice důležité. Kristus ve mně a v tobě. Protože pokud není ve mně Kristus, tak víte, kdo ve mně je? Jsem v sobě já. A teda já nevím, jestli někdo se může pochválit, a ano, protože já Ivan, jo, z pohádku znáte všichni, když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Já možná ano, ale není to tak. Víte, my všichni nějakým způsobem jsme frajeři a hrdinové a borci a zvládneme něco, ale když přichází Bůh, tak nějak nám, jak kdyby docházely ty baterky a ten úspěch, a najednou musíme klopit zrak, pokud nejsme pyšní, a najednou zjišťujeme, jak jsme slabí, zranitelní, jak selháváme, jaké máme touhy a plány, a ty se nám často nedaří, a zjišťujeme, že nejsme vůbec hodni, když přichází Ježíš. A na druhou stranu Ježíš přichází, a když vidí tento postoj, který máš v sobě, tak říká, já tě miluji. A to je něco vzácného pro mě, že Ježíš je láska. Ježíš je láska. Ale co chci říct zároveň, a to už se tolik neříká, Ježíš je soudce. On bude soudit svět. On bude přísně kárat. On nenávidí hřích v jakékoliv podobě. Učí se, a taky jsem to někdy povídal, že Ježíš nenávidí hřích a miluje hříšníka. To vůbec není pravda. Ježíš nemůže milovat hříšníka, ale miluje člověka. On nenávidí hřích, všechno, co s tím stojí. Kdybychom to rozebírali teologicky, tak na to musíme přijít. Ale on miluje člověka a nenávidí hřích. A nejde to spojit. Takže nejde ani říct, tak já si nějak tak pohřeším a pak přijdu za Kristem. Ale to trošku odbíhám od tématu. Už se mi tady něco otevřelo, takže jenom prostě chci klást ten důraz na Krista. Pokud máme mluvit o pokušení, takže já jsem mluvil trošku o tom, vlastně o podstatě a o sobě Krista, že je plně člověkem a plně Bohem, že teda měl tělo, on jedl, pil, byl unaven a tak dále. Nakonec si dnes i něco řekneme. A takže něco o pokušení. Co je to pokušení? A vlastně to pokušení, lépe bychom ho chápali, myslím, že list Jakubův to dobře vysvětluje, že jde spíše o zkoušku. A že něco vyzkoušet, zkusit, samozřejmě je tam i ta rovina potom tíhnutí anebo touha hřešit, být teda popouzen tím zlým. To tam ta rovina taky je, ale hlavně teda Bible, když mluví o pokušení, tak vlastně je to o tom, že jsme vystaveni zkoušce. A to zní lépe, než když jsme pokoušeni. To znamená, něco přijde, ale je to zkouška. Je předmět naše tělo, pokud jsme tělesní, tak víme, po čem všem prahne. A tak se pojďme podívat na to pokušení. Mně se líbilo, když jsem to zkoumal, tak vlastně je tam napsáno, že jedno z těch hebrejských slov pro tu zkoušku nebo pokušení je masa. A vlastně s dvěma S, ne jako maso, ale masa jako místo, které bylo, dostalo jméno právě od toho slova pokušení, když Židé reptali po vyvedení z Egypta, že nemají vodu a že zahynou a je vůbec Bůh s námi. A to bylo obrovské, že byli vystaveni zkoušce a oni v ní selhali. A Mojžíš zase stál za ten národ a zase se modlil a dal jim vodu. Takže vlastně to slovo masa je vlastně použito pro to slovo zkouška. Zkouška vlastně mé důvěry či víry, chcete-li. Bůh nikoho nepokouší, říká Jakub, ale vlastně ho zkouší. Co v něm je, co je v jeho srdci, ale nepokouší ho ke zlému. Bůh není takový, že by tě nabádal, aby si něco zlého provedl, co je proti jeho charakteru, proti jeho slovu. Um,
Další věc. Bůh zkoušel Abrahama, jeho víru, že obětování Izáka, mohli bychom jít dále a dále. A ty zkoušky a pokušení vlastně do života musí přicházet, protože mají budovat náš charakter, naši víru. Takže vlastně tolik, já bych řekl o zkoušce, že vlastně je to to, čím nás Bůh chce někam posunout. A pokušení, to je zase z té druhé strany, kdy vlastně ďábel a nepřítel se snaží nás odvést od Boha nebo nás přinutit dosáhnout těch správných věcí špatnými způsoby. A vidíme, že i tutéž věc se on zkoušel u Krista udělat. Jo? Když se podíváte do 4. kapitoly Lukáše nebo Matouše, tam je to ve 4. kapitole, tak tam je vlastně Ježíš pokřtěn Duchem Svatým, to je taky zvláštní, když byl v něm Bůh, tak proč teda potřeboval být pokřtěn Duchem Svatým? A já vám to povím. To, že my můžeme říct, v nás je Bůh. Můžeme to říct? Teďka skrze Ducha, skrze Krista, v nás je Bůh. Ano. Takže když se znova narodíš, potřebuješ být pokřtěn Duchem Svatým? A ten důvod je proto, a oni přijali moc výsosti, že? Říká první kapitola, vlastně přijmete moc výsosti a budete kázat počínaje Jeruzalém a tak dále. Samaří až na konec světa. Takže Ježíš byl pokřtěn, aby přijal moc. A vidíme, že když je naplněn Duchem Svatým, znamení holubice, aby teda dokonce, já nevím, tam byl hlas, a Ježíš tedy je najednou Duchem Svatým veden kam? Na poušť. Poušť to je místo suchopár, strádání, hlad, žízeň, něco, kde bychom nechtěli nikdo být. A Duch Svatý ho tam vyvedl. Nebyl to ďábel, ale byl to Duch Svatý. A on byl zkoušen. A byl vystaven tomu pokušení a teď se nebudem zabývat teda, jak to bylo, ale byl to Duch Svatý, takže Bůh chtěl, aby se Ježíš modlil a ďábel tam přišel, aby, protože se bál té moci, která z toho může vzejít. Takže začal na Ježíše útočit. A kdy začal útočit? Když byl na tom nejhůře, to znamená ke konci. Byl hladový, zesláblý a najednou chodí po té poušti. Já jsem v Izraeli nikdy nebyl a ani na poušti tam, na nějaké poušti jsem možná byl, malé, ale údajně, teda to říkal Bohuš Vojnar, že, a možná to je najít jako fotografie, že tam jsou kameny, oni vypadají různě na té poušti a jeden z těch kamenů mohl připomínat ten chléb. Tak já bych řekl, že ďábel někdy používá přirozené věci k tomu, aby nás pokoušel. A najednou, a já teď chci říct, že v Ježíšovi nebyl, aby jsme to nepochopili, on neuvažoval jako my padlé stvoření. A měl hlad a mohl vidět ten kámen jako chléb a ďábel to, podívej se a učiň chléb z tohoto kamene. Jo? Takže on vlastně využil tuto podobnost a snažil se jako zachytit tím drábkem toho pokušení. Ale co se stalo, je to, že v Kristu nebyla pochyba. On byl pořád Bohem. A byl i tím člověkem. On měl hlad, ale on je ten dokonalý obraz nového člověka. A ho to nenapadalo to z toho udělat. Ale mohl by to udělat. Mohl uvěřit tomu. Ale ho to ani nenapadalo. Já bych takovou trošku měl anabázi, nebo taková asociace trošku na to, že mi jeden člověk vyprávěl, když byl v Americe, a bylo to na počátku těch 90. let, a byl v Americe a teďka on někam zavolal a byl to omyl. A teď zkrátka za to platil. A on říká, tak já platím tady čtvrták nebo kolik dolarů a to byl omyl. A ona, to byl omyl, někdo tam s tím, tak tam zavolej, že to byl omyl. On říká, cože? No zavolej, že to byl omyl a oni ti to jako nebudou počítat. Cože? Tak to udělal a fakt mu to, a on byl z toho v šoku. A protože Čech, že? No jo, ale tak to tady máte dobře. To já takhle budu volat, řeknu, že to byl omyl. No ale tohle mě ani nenapadlo. Ta žena najednou mu odpovídá.
Rozumíte tomu? Takže se snažím vysvětlit, že když v něčem žijete, že ani vás nenapadne tak to přemýšlet. Že to je to myšlení nového člověka, ani nenapadne, že někde postaví kolo a měl by ho zamknout. Přece on ho postaví a nikdo mi ho nevezme, protože to je moje kolo. A když někdo nemá kolo, tak přece buď se mě zeptá, nebo si ho nevezme. No ty jsi blázen, jsi v Česku. Jo? Takže tohle to bych chtěl trošičku vysvětlit, že se odhrávalo v Kristu. Ale zpět k tomu příběhu vlastně tam na té poušti. Takže jsou tři oblasti, ve kterých my jako lidé jsme pokoušeni. A ty tři oblasti jsou první list Janův 2.16. A použil jsem Králický překlad, který to tak nějak nejlépe vystihoval, můžete si to najít ve svých překladech, nebo všecko, což je na světě, jako žádost těla, žádost očí a pýcha života, to není z Otce, ale je to ze světa. Žádost těla, žádost očí a pýcha života. To jsou tři oblasti, ve kterých můžeme být pokoušeni. Není žádná jiná oblast. Je to skrze tělo. Chodíte-li duchem, skutky těla nemůžete vykonat, říká písmo. A moje vnučka mě nepřivítat, to je hezké. Ahoj. A takže čeho se mohl týkat ten příklad s tím udělej z toho kamene chléb? Tak žádost těla. Já bych řekl, že žádost těla. Tělesná potřeba naplnit tu potřebu, ale ne správným způsobem. A Ježíš to mohl udělat. Mohl použít svoji božskou moc a toto udělat. Ježíš toto mohl udělat se stup z kříže. A říká, Otec by mi dal, já nevím, kolik on těch legií andělů tam, nebo jaký termín používá. A Otec mi to dá, kdybych já chtěl. Ale nechci, protože já chci naplnit jeho vůli. Jo? Kdybychom se o tom bavili, proč Ježíš takhle odolával, když se podíváme, že se ženou u samařské studny, 4. kapitola Evangelia Jana, tak on říká, má hlad, učedníci jdou nakoupit, protože mají hlad, on tam čeká, mezi tím přijde ta žena, stane se ten příběh, ona uvěří, že nejenom prorok, ale mesiáš a najednou přichází učedníci, koukají, že s ní ještě mluví. A pak ona odběhne, teda zavolat vesnici a Ježíš najednou, teda oni říkají, tak pojď pane, pojez, už jsme koupili. A on říká, já už jsem najezen, já už jsem syt. A čím pane, když jsi nejedl? Můj pokrm je činit Boží vůli. To je úplně něco nádherného, když čteme, že, a možná jsme to někteří zažili ve svém životě, že vlastně to, když jsme v Boží vůli, najednou nevnímáš čas, nevnímáš hlad, tyhle věci jdou stranou, protože to je něco zvláštního. A tak Ježíš vlastně plní tuto Boží vůli i tam na poušti a nepodlehne tomu hladu a tomu vysílení, ani tomu vábení a té podobnosti kamene a chleba. Takže to je ta žádost těla. Nebo chcete-li ještě dosáhnout věcí nesprávným způsobem. Pak je to druhé pokušení, žádost očí. Žádost očí. To bylo, když ho vyvedl nahoru vysokou a ukázal mu všechna království země. A řekl, dívej, toto všechno je moje a já ti to dám. Pokud tomu nevěříte, tak 2. Korinským 4.4 říká, že ďábel je bohem tohoto světa. To znamená, mu to patří, protože Adam to prodal. Adam vlastně to ztratil, tu vládu nad světem, kterou dostal, ta patřila Adamovi a on ji ztratil. Bůh samozřejmě vlastní zemi a vesmír, ale tu autoritu tady má ďábel. Kdyby měl tady Bůh, tak myslím, že by to vypadalo jinak. Takže zatím ji má ďábel, ale mu budou sebrány ta autorita, klíče, bude svázán a pak tady bude mít autoritu Bůh. Takže si rozumíme. A ďábel tedy nabízí to, co je jeho, opravdu tu slávu. On to nabízel mnohým lidem možná v životě a mnozí právě zaplatili, upsali se krví, jsou známy příběhy i z moderní doby, ale o tom nechci mluvit. A Ježíš mu odpovídá zase všechny ty jeho výroky, kdy vlastně odolává ďáblu, jsou zaprvé Božím slovem v tom pokušení,
používá meč ducha, jimž je Boží slovo, a je to vlastně z Genesis. Nebudeš žít chlebem, ale každým slovem, to je při tom prvním. Nebudeš pokoušet, to je při tom třetím, a teď nevím, teď se můžeme podívat, co tam je v tom dalším, ale zkrátka odpověděl Božím slovem. To třetí pokušení je zase, že ho vyvedl na hradbu chrámu. A řekl, skoč dolů. Je o tobě psáno, že andělé tě ponesou na rukou. Zase pokušení Boha, a vlastně, aby on udělal něco a vyprovokoval Boha k zásahu. Aby zneužil toho svého postavení, aby třeba vyzkoušel, jak to s ním Bůh myslí vážně, zkrátka tlak. Ale Ježíši ani toto nenapadlo, a já si myslím, že v tomto pokušení je to ta pýcha života. Tam to byla žádost očí, že viděl všechno, a tady ta pýcha, ty přece si to můžeš dovolit a tebe ponesou a tak dále. A to jsou vlastně tři oblasti, ve kterých byl Ježíš pokoušen na poušti a ve kterých obstál. A protože obstál, tak se vrací z pouště v moci. A samozřejmě dělá spousty zázraků, nevím, jestli to je pravda, ale spousty alkoholiků tvrdí. A víte, jaký byl první Ježíšův zázrak? Proměnil vodu ve víno. No, to mnoho lidí říká. Víno je obraz radosti. On nechtěl pokazit radost a tak dále. Udělal něco pro lidi, udělal zázrak a lidi učil víře. Ty svoje učedníky, oni viděli něco, že je dobrý ho poslouchat. Ale o tom se nechci bavit. Řekli jsme si, že Ježíš je jako člověk, protože pokud byl pokoušen, byl jako člověk. Pojďme se podívat na to, že to opravdu nebylo herectví, protože já jsem četl knihy právě těch, kteří chtějí znevažovat křesťanství a víru a vysmívají se tomu, tak nějakým způsobem uráží Boha i Krista a říkají, no neměl nic jiného na práci, než na kříži citovat Žalm 22, o čemu i proč si mě opustil. Ale víte, proč on to volal? Protože je napsáno, že on byl stotožněn, chcete-li stotožněn, jinak je napsáno, on se za nás stal hříchem. Na něj byl vložen hřích a Bůh s tím nemohl nic mít společného. A Ježíš poprvé v životě zažil to, že se Bůh od něho odvrátil. A bylo to zjevné a viditelné, že se třásla země, bylo zatmění, přišla tma, hroby se otvíraly a těla svatých vstávaly z mrtvých. Bylo to něco zvláštního. Opona se roztrhla ve dví a podobně a podobně. Je to něco monumentálního, co se dělo v dějinách, a to se stalo právě proto, že to udělal hřích na Kristu. A taky se stalo to, že tím, že on to vydržel, že nepodlehl tomu, k čemu ho vyzývali sestup kříže a tak dále, tak díky tomu mohl vlastně vysvobodit zajaté vězně a vyvést je na svobodu, jak je řečeno u Petra. Nebo vlastně myslím, že David to minule říkal, to kázání, které měl Ježíš v synagoze. Pojďme teda k tomu tělu. Viděli jsme, že byl pokoušený a taky za ním párkrát přišla rodina s bratřími. A řekli, Ježíši, pojď za náma, pojď, potřebuji s tebou mluvit. Jak kdyby ho nechápali, jaký je jeho úděl tady na zemi. A Ježíš najednou vysvětluje, kdo je moje rodina. Najednou jakoby dává lekci těm nejbližším. A já si myslím, že tehdy Marie zažívala to, co jí říká ten anděl, než se Kristus narodí, tvoje nitro pronikne meč. Tvoje srdce pronikne meč. Meč, to je to rozdělení, najednou to nepochopení, že ona má syna, ale ten syn najednou dělá věci a ona ho nemůže mít pro sebe. A nakonec ten syn se o ní jako nemůže postarat jako ten nejstarší a řeší to na kříži, když říká Janovi, ať se o ní postará jako o maminku a tak dále. Takže tam bylo to neporozumění. On zažíval to neporozumění od nejbližších, od sourozenců, tím, že sloužil Bohu. Zažíval to, že měl hlad. Ať to bylo u té samarské studny, a on opravdu měl hlad, ale dílo Božího ducha v něm to překonalo. Takže měl často hlad.
neměl, kde by hlavu složil. Byl tak unavený, že za Ježíšem jednou přišli lidi a učedníci říkají, mistr spí, nechte ho. Ale Ježíš vstává a přestože spál, najednou se těm lidem věnuje. Ten jeho charakter, že se nedívá sám na sebe. Úplně nejvíc mi ale dostalo to, kdy, a znáte, to je ten příběh, kdy Ježíš káže celý den, jestli jste někdo byli v těch tropických podmínkách Izraele, nebo někde stačí Španělsko, Portugalsko, jak tam den stála a nejste u oceánu, aby na vás foukal vítr, takže to tam je šílený. Celý den on slouží a v noci se modlil a najednou říká, tak pojďme, jedeme na druhou stranu a usne na lodičce, nebo v lodi, na podušce. To znamená, že se tam ustal, spal. A tam je pro mě šokující, nebo fakt taková věc, jak byl Ježíš unavený, že byla bouře, asi možná nespal jedinej a spali všichni, ale všichni už byli vzhůru, dělali paniku, že najednou lodě, na loďce valili vlny, takže ji naplňovali vodou, že se málem potopila a oni najednou, Ježíši, stávej, tobě to je jedno, že my hyneme? My tady zahyneme všichni. Najednou totální panika. Jak kdyby zapomněli, že král slávy, Bůh věčnosti, velký hospodin Jahve je v tělesné podobě s nimi. Copak mu by se mohlo něco stát. Oni na to úplně zapomněli. Nepřipomíná nám to něco z našeho života, že bereme věci do rukou, najednou panika, zapomeneme, že Bůh je se mnou, že o mě ví. A oni ho museli zbudit. To znamená, byl unaven, vyčerpán, že ani ta voda, která na něho cákala, ho nezbudila. Další potom věc, deprese. Ježíš prošel depresí. V 17. kapitole Jana, jediné místo, které nám poskytuje údaj o tom, jak se Ježíš modlil v té zahradě, než odešli k potoku Kidron a tam vlastně byl zrazen Jidášem a tam se modlí. A andělé ho posilují, protože jeho pot se stal, nebo byl jako krůpěje krve. A toto je známo, lékařsky doložitelné, jako největší duševní vypětí. Někde se to stává i lámům, nebo nějakým lidem ve stresech a tak dále, velikých, hlubokých. A Ježíš tímhletím prochází. Ten strach, to všechno, co na něm leží. Vidíme, on byl Bohem. Ale měl tělo, které cítilo, když jste mu dali facku, tak ho to bolelo. Prostě všechno prožíval jako my. Ale nebyl hříšný. Ani netoužil po hříchu. V tom se lišil. Ale neznamenalo to, že to měl jednodušší. A potil tu krev. Takže pokud si myslíš, že Ježíš ti nerozumí, on ti rozumí. On tě miluje. On to za tebe udělal. On na té lodi byl tak unaven, nebo v tom domě, kde spal. On nachodil kilometry, byl opuštěn, kázal, vybudoval tým učedníků, 120 jich bylo, nebo bylo jich víc. A jednoho dne v 6. kapitole Janově, to je všechno Jan, on ukazuje Krista jako Boha, to je já jsem světlo světa, já jsem chléb života, já jsem vinný kmen a tak dále, cesta, pravda, život, dveře, ovcí a tak dále. Takže on tam v té 6. kapitole říká, já jsem chléb. Kdo jí mé tělo, jako ten chléb od otce, a najednou řekli, to je tvrdá řeč, my s tebou nebudem. A normálně se naštvali ti učedníci a Ježíš najednou za nimi běží. A kluci, chlapi, pojďte, tak to můžeme se o tom bavit ještě, pojďte, tak trochu to změníme. Jo, já vám to chci vysvětlit. Ne, Ježíš takový vůbec nebyl. Mu nešlo o to, jestli bude mít dostatek peněz na svoji misi od těch lidí, jestli to zvládne, když ho tolik lidí opustí, tak jsem selhal pochybnosti. Vůbec to neřešil. On věděl, že dělá to, co ho poslal dělat Bůh. Jestli ti lidi chtějí odejít, tak ať jdou. Já nebudu měnit svoje poselství. Ale mohl čelit opět, zase zažil to opuštění. To, že zrada, ti nejbližší, on se jim věnoval, najednou se naštvou a odejdou. To není jednoduché lidsky prožívat, on ty emoce prožíval. Ale já si myslím, že on neprožíval hněv, ale že prožíval pouze smutek. A že se modlil a možná si ty lidi vymodlil
a byli určitě, věřím, že byli v těch 3000 v tom Jeruzalémě, když uvěřili, že tam mnoho takových lidí a mnozí jiní byli. Takže Ježíš, minule jsme slyšeli, že se dotýkal malomocných. Mohl mít pokušení se tomu vyhnout nějakým způsobem. Nebo proč Ježíš dělal to, že někoho uzdravil a řekl, nikomu to neříkej. Přemýšleli jste nad tím, nabízí se takový, když to někomu řeknete, nikomu to neříkej, tak tě svrbí ten jazyk, aby se hned někomu řekl. Já nevím, ten zákon působí tyhle věci. Já si ale nemyslím, že to tak bylo s Ježíšem. Ale Ježíš nechtěl se vyvyšovat. Jsem pokorný a tichého srdce. A mírný. To řekl Ježíš. On nechtěl, on nepotřeboval nějakou publicitu, reklamu. On to nechtěl. On chodil a dělal to, co dělal Bůh a věděl, že kdyby mu to Bůh nedal, tak by nemohl nic udělat. On to sám říká, kdyby mi to Bůh nedal, tak to neudělám. On nám ukazuje ten charakter a to, jak my můžeme chodit v Bohu a v Kristu a v moci Svatého Ducha. Takže on se, víte, ta scéna, a zase možná jsem to viděl v nějakém filmu, ale já jsem si to předtím představoval, tu scénu, když Ježíš je v domě farizeje a přijde žena a prostitutka, lehká žena, já nevím, jak to říct, a ta scéna mohla vypadat velmi zvláštně. Já si nedokážu představit to, že nějaká žena teď přijde a někomu začne líbat nohy, mazat mu je voným olejem a nějak tam být jako ve společnosti lidí. Je to takový zvláštní obraz. Já si to nedokážu představit. Možná to je dáno tou kulturou, ale mohlo to vypadat zvláštně. Na jedné straně nohy, to znamená, je to nějaká pokora. Někdo to mohl vzít jako no, kdo ví, co s ní Ježíš měl, nebo jak to celý tady funguje. Jo, mohlo to být různé. Ale vidíme, jak Ježíš reagoval na tu ženu, že vlastně nebyl v něm záchvěv, když on sloužil těm lidem špatným se jim přizpůsobit. Na začátku, když jsme začali Teen Challenge, tak se k nám přidávali různě lidi a oni chtěli se přizpůsobovat těm lidem na těch ulicích, těm závislým. Takže vlastně chtěli podobně vypadat, podobně být oblečení, možná podobnou hudbu poslouchat, já nevím. A já jsem si vždycky říkal, co je vlastně tou touhou sloužit těm lidem? Se jim připodobnit, anebo fakt je zachraňovat? Mohlo tam být obojí, nemůžu to ani soudit. Nicméně myslím, že to v tom není, protože David Wilkerson, jestli někdo byl balík z venkova, tak to byl on, který se tam objevil v New Yorku, chodil tam v kvádru a v kožených botičkách a dotýkal se gengu. Protože to Bůh udělal. Opět jsme teď u nějaké formy a ne obsahu. Záleží na tom obsahu. Pokud ti to Bůh dá, tak ti to Bůh dá. Nemusíš nějak vypadat, nemusíš něco mít. Ale Ježíš tady tomuhle nepodlehl a on měl, dá se říct, dobré sponzory, měl dobré oblečení, nechodil tam jako žebrák, ale jeho původ narození byl jako žebrák. Když se podíváme, kde se narodil, v garáži, když to řekl, tam parkovali osly a zvířata, někde, takže ve žlabu, někde to nebylo nic jako spasitel světa. A mohl čelit pokušení, že převezme, že ho ďábel dostane a převezme tu politickou moc, že svrhnou toho Heroda a toho Piláta a ten Řím. A to možná toužil Jidáš potom, ale to se nestalo. A Jidáš byl tím zklamán, že ty věci se nestaly, jak možná on předpokládal. Takže Ježíš čelil všem těmto věcem. A on tím prošel vítězně. A tak to je všechno, co jsem dnes nám chtěl říct. Ještě Žalm 40, mám dojem, že to 40, tam je napsáno, jdu tak, jak je o mně psáno v knihách. Ježíš mnoho věcí udělal, protože to o něm bylo napsáno. A mohl čelit pokušení, že a to nemá cenu, nebo já to nestihnu a tak dále. Ale on opravdu mnoho věcí, a je napsáno i v Novém zákoně, to udělal proto, že to o něm bylo napsáno. A tak ty a já máme šanci, když spolu jsme si dneska bavili o tom pokušení, tak vlastně čelit pokušení, že
budu dělat věci tak, jak je napsáno. Ne to, jak to prožívám, jak to cítím, ale co o mě Boží slovo říká. A máme tady kněze, který zakusil všechna pokušení, kromě hříchu. Takže on ti rozumí. On je s tebou ve všem. On chce být s tebou, i když Boha nevnímáš. I když netušíš, že v tom je, tak když se podíváš třeba za rok zpátky, tak najednou vidíš, tady mi pomohl Bůh. A tady já hlupák jsem udělal věci po svém, neptal jsem se na Boží vůli a teď nesu ovoce. Tady toho všeho. Takže nad tím můžeme přemýšlet. Dokonalý člověk v lidství, božství, které se projevilo a bylo nám zjeveno. A můžeme teda v tom říct směle, Ježíši, já ti děkuji za to, že ty jsi mi ukázal, jak já můžu obstávat v pokušení. Vzpomeňme na ten příklad s tím omylem telefonu ve Spojených státech, že věci jdou dělat, pokud já se naučím novým způsobům. Začnu přemýšlet, jak přemýšlí Bůh. Opustím oči, mysl, myslím v tom pokušení a budu pouze používat ten duchovní zrak. Duchovní věci, že něco vidíme. A máme pokušení, když něco vidíme, to vzít do svých rukou. Ale Bible říká, přemýšlej nad tím. Odpusť. Modli se. Jaká je Boží vůle. A Ježíš, a tím bych to uzavřel, aby vítězil v těch pokušeních a v těch různých slabostech, kterým podléhalo jeho tělo, tak to bylo skrze půst, skrze modlitbu a skrze to, že se nenechal ovlivnit, byť třeba Petr, jeho nejbližší, kterému nakonec svěřil církev, ale najednou v jedné chvíli říká, jdi pryč ode mě, satane, nech mě být. Petrovi. Tady nemáme ten obraz Ježíše. Láska, radost, milující Bůh je, jako mě fakt se někdy nelíbí, jak se Ježíš představuje v církvi. Protože to je jenom všechno láska, haleluja, a všechno miluje a požený ti Ježíš tě stejně má rád, jako no, i když tam máš chlapa a s ním spíš a i když máš tohle, on tě má rád. Není to pravda. Mu se nelíbí vůbec ty věci, on to nenávidí a jestli s tím nepřestaneš, skončíš v pekle. A o tom se nemluví. Haleluja, Bůh je dobrý. Všechny nejsme buddhisti. Nemáme 5 pokusů. Takže potřebuješ se modlit, potřebuješ hledat. Já první. A proto vás zvu, končím tím. Zítra tady je modlitba. 17 hodin, dobrá pozvánka. Já věřím, protože víte, teď jsem párkrát nebyl z nějakého důvodu, nebo dvakrát, nevím, ale modlím se a my to potřebujeme. Donutit toho zdechlýho člověka, línýho člověka, někdy se ti nechce. Já to znám, kolikrát jsem šel mládež vyučovat a já jsem šel a vůbec jsem pochyboval, jestli tam mám jít, jestli tam dojdu, jak jsem špatný a k ničemu. A tak jsem začal poslouchat tu gramodesku satanovou a řekl jsem, dost ve jménu Ježíše. Potřebujeme jít za ním a nabrat sílu skrze modlitbu, skrze sdílení. Amen.